I když je to v dnešní době čím dál lepší, tak režii snímků stále vládnou muži. Samozřejmě existuje spoustu režisérek, které odvádí výbornou práci, ale jako režiséra si většina lidí stále představí spíše muže. Jména jako Steven Spielberg, James Cameron nebo Quentin Tarantino jsou pro všechny dobře známá a proto jsme se dnes rozhodli zaměřit se na ženy a podívat se na 7 nejlepších filmů od nich. Pravděpodobně jich bude trochu víc, ale to sami uvidíte. 7. místo Wonder Woman Patty Jenkins. Ačkoliv podle nás není Wonder Woman tím nejlepším filmem režisérky Patty Jenkins, tak jsme ho v tomto žebříčku upřednostnili, hned vysvětlíme proč. Tím nejlepším snímkem je za nás Zrůda z roku 2003, která byla pro režisérku premiérou. Mimochodem, také jsme o něm mluvili ve videu, kde jsme rozebírali největší herecké proměny. Pojďme se ale zaměřit na Wonder Woman. Ta si dnešní 7. místo zaslouží díky vlivu, jež měla na divácké publikum. Gal Gadot jako nezlomná hrdinka v dobře natočeném filmu byla pro spoustu mladých dívek tou první správnou postavou, se kterou se mohli ztotožnit. Samozřejmě později začaly přicházet další, ale právě Wonder Woman světu ukázala nový trend. Nám se také líbila, i když samozřejmě známe lepší komiksové filmy. Wonder Woman však mezi ne tak zdařilými snímky z propojeného DC univerza vyčnívá a jedná se o jeden z mála počinů, na který mohou být tehdejší tvůrci hrdí. Patty Jenkins samozřejmě režírovala i pokračování, které se bohužel už tak moc nepovedlo. 6. místo Malé ženy Greta Gerwig. Greta Gerwig je momentálně asi tou nejpopulárnější a nejznámější režisérkou světa. Za poměrně krátkou režisérskou kariéru, připomeňme, že první snímek režírovala sice už v roce 2008, ale až od roku 2017 se režii věnuje naplno, dokázala natočit 3 důležité snímky. Prvním z těch, který režírovala zcela sama, je Lady Bird, jenž jí hned zařídil první nominaci na Oscara. Naopak zatím tím posledním je Barbie, ohromný celosvětový hit, který neunikl snad nikomu. Avšak tím, který se nám osobně líbil nejvíc, byl prostřední snímek Malé ženy, kde se bok po boku objevily 3 významné herečky své generace. Saoirse Ronan, Emma Watson a Florence Pugh si zahráli v adaptaci stejnojmenného románu, který podle našeho názoru prostě musela režírovat žena. Ačkoliv se příběh odehrává v minulosti, stále je svým způsobem aktuální, a to především právě díky Gretině režii. Kromě 3 zmíněných hereček se tu objevuje také Timothée Chalamet a Eliza Scanlon, jež doplňuje čtveřici sester. Ještě než se přesuneme na 5. místo, tak bychom vám rádi připomněli partnera dnešního videa. Tím je filmový festival špatných filmů na Ruby, který se z Bubenče přesouvá na Smíchov do kostela Gabriel Loči, kde na vás bude čekat dokonce 5 tématických kinosálů. Ty jsou rozděleny na pitevnu, kryptu, kostel, knihovnu a lustrový sál, kde se budou promítat ty nejhorší a zároveň i nejzábavnější filmy všech dob. Od 12. do 15. června proběhne celkem 60 filmových projekcí a opět platí, že ke každé vstupence dostanete i 4 panáky kvalitního rumu, rumové pivo nebo víno pro silnější filmový zážitek. Nabídce jsou vstupenky i bez alkoholu, ale ty upřímně nedoporučujeme. Speciální místo tentokrát bude mít Jiří Kára, jehož vlastní svatyni s 3D sochou v životní velikosti můžete nalézt na místě. Promítání jeho svatby je samozřejmostí a dokument o jeho životě jste pravděpodobně ještě neviděli. Tak doražte, my tam budeme také. Vše podstatné o festivalu najdete v popisku dnešního videa. 5. místo Smrt čeká všude Catherine Bigelow. Protože jste určitě všichni viděli naše nedávné video, kde jsme rozebírali všechny filmy, které vyhrály Oscara od roku 2000, tak si moc dobře pamatujete, že právě snímek Smrt čeká všude zařídil, aby se Catherine Bigelow stala první Oscarovou režisérkou. Catherine je velmi zajímavá režisérka, která na rozdíl od ostatních dnes zmiňovaných určitě nenatáčí snímky zaměřené primárně na ženy. Smrt čeká všude je klasický válečný film, který pojednává o válce v Iráku. Hlavními postavami jsou tu muži a zkrátka tu není ani náznak ženského zásahu. Kromě toho Catherine režírovala i akčňák K-19 Stroj na smrt s Harrisonem Fordem v hlavní roli, nebo původní Bod zlomu, jenž je vyloženě založen na akčních sportech, primárně tedy na surfování. Úspěšná režisérka je zkrátka ženskou bojovnicí, která si jde svou cestou a romantické příběhy typu Malé ženy nevyhledává. 4. místo Past na rodiče Nancy Meyers. Pojďme se teď opět zaměřit na více ženské filmy. Nancy Meyers už spoustu let divákům nabízí výborné snímky, které často souvisí právě se vztahy a romantikou.
podle nás tím nejlepším snímkem, jenž má na svědomí, je příjemná komedie Past na rodiče z roku 1998. Tento snímek běžel v televizi snad celé naše dětství a my jsme si ho zamilovali. Zároveň se jedná o film, který neuvěřitelně pomohl Lindsay Lohan v její budoucí kariéře. Její výkon, kdy musela stvárnit dvě postavy naráz, je minimálně vzhledem k jejímu věku úctyhodný a celkově se jedná o velmi zdařilý počin. Když už jsme ale u té Nancy Meyers, tak musíme vypíchnout ještě další výborné snímky. Ačkoliv je Past na rodiče naší srdcovkou, tak objektivně je možná snímek Lepší pozdě nežli později přece jen o chlup lepší. Romantické prázdniny s Cameron Diaz a Kate Winslet také nejsou k zahození a téměř 10 let starý Stážista je dalším dobrým filmem, který podtrhává už tak hvězdnou kariéru této režisérky. Třetí místo, ztraceno v překladu, Sofia Coppola. Na třetí místo jsme zařadili další výborný snímek, o kterém pravděpodobně málo kdo věděl, že ho režírovala žena. Sofia Coppola je dcerou velmi známého režiséra Francise Forda Coppoly, který mimo jiné dal světu trilogii Kmotr. S tímto zázemím je jasné, že vaše životní cesta bude pravděpodobně směřovat k filmu. Sofii se povedlo hned svým prvním snímkem Smrt panen zaujmout, ale nás zajímal primárně její druhý počin. Ztraceno v překladu je opravdu povedený snímek, kde Bill Murray předvádí to nejlepší ze svého repertoáru. Vedle něho teprve 18-letá Scarlett Johansson snímku dodává tu správnou atmosféru a celkově se tak jedná o velmi dobrý film o tom, jak může být někdy člověk mezi spoustou dalších zcela ztracený. Posledním snímkem Sofie je Priscilla, který pojednává o životě mladé Priscily po boku krále rock'n'rollu. Druhé místo, Čas probuzení, Penny Marshall. Postupně se dostáváme až k úplnému vrcholu a na druhé místo jsme zařadili Čas probuzení. Režisérka Penny Marshall už bohužel není mezi námi, ale za svou kariéru dokázala natočit skutečně dobré snímky. Nejlépe se jí pracovalo s Tomem Hanksem, se kterým ještě před Forrestem Gumpem, který Hankse nejvíce proslavil, natočila Velké vítězství a také snímek Velký. Oba dva jsou to výborné snímky a ten, který jsme se dnes rozhodli vybrat, je už zmíněný Čas probuzení. Snímek, jež pojednává o zajímavém spojení mezi lékařem a pacientem, je velmi silný a po shlédnutí s vámi ještě dlouho zůstane. V hlavních rolích se zde objevili Robert De Niro a Robin Williams, kteří ukázali, proč jsou oba považováni za jedny z nejlepších herců všech dob. Čas probuzení v roce 92 jen o chlup nezískal Oscara, ale to nic nemění na tom, že byste ho určitě měli vidět. Před prvním místem čestné zmínky. Angelina Jolie už dávno není pouhou herečkou. Od roku 2011 se věnuje také režii a v roce 2014 natočila opravdu dobrý snímek Nezlomný. Do čestných zmínek jsme museli zařadit i Amy Heckerling, jejíž zlaté časy z Richmond High byste neměli vynechat. Zároveň jistě znáte fajn komediální sérii Kdo pak to mluví, anebo 90-kový hit Bezmocná. Dnešní čestné zmínky ještě lehce prodloužíme o legendární dědictví aneb Kurva hoši Guten Tag, které režírovala Věra Chytilová. První místo, jak dostat tatínka do polepšovny. Ačkoliv tu dnes bylo mnoho skvělých filmů a režisérek, my prostě nemůžeme jinak. Nejlepším filmem režírovaným ženou je zkrátka Jak dostat tatínka do polepšovny. Marie Poledňáková prostě dokázala psát a režírovat úžasné filmy, jenž nás nikdy nepřestanou bavit. Dvoudílná série o tom, jak tatínka dostat do polepšovny nebo jak velrybě vytrhnout stoličku, je naprosto perfektní a role Vašíka v podání Tomáše Holého je prostě nezapomenutelná. Do této série samozřejmě patří i snímek Jak se krotí krokodýly, ale ten se s původními dvěma vůbec nedá srovnat. Marie zářila hlavně na konci 70. let a na začátku 80., kdy Československu dala ještě mimo jiné jednu z nejikoničtějších komedií S tebou mě baví svět. A i když nás její pozdější tvorba nebavila tolik jako ta předchozí, stále je pro nás Marie Poledňáková tou nejlepší režisérkou s tím nejlepším filmem. O kterém dnešním snímku jste nevěděli, že ho režírovala žena a chtěli byste, abychom se více zaměřili na českou tvorbu, napište nám to do komentářů. Zároveň nezapomeňte, že už opravdu brzy bude festival na Ruby, kde se budou promítat ty nejhorší filmy všech dob. Pokud se vám dnešní video líbilo, dejte mu prosím palec nahoru, ať nám pomůžete video dostat k co nejvíce divákům. Pro dnešek je to už opravdu vše, loučí se s vámi vaše filmová sedmička.